Takže skvělý. Tak jo, tak vás všechny vítáme. Jsme moc rádi, že jste si našli čas a my jsme vám dneska chtěli přivést tu energii a trošku vám předat to, co jsme zažili v Polsku na convention a zároveň vlastně vám představit i zase nový produkty, které byly představený tam. A musím říct, že co se týká inovací a technologií a vůbec celkově těch produktů, tak se doteda neskutečně posunuje. A myslím, že budete příjemně překvapeni, co všechno vlastně ty nové produkty umí. OK, tak jo, tak já se kouknu. No, ještě nám někdo přibyl, takže skvělý. Tak paráda. Takže já jsem takhle, ještě teďko k té první fotce. Ono už mi to přeběhlo, jo, zase jedu hekťák. Tak bych jenom chtěla říct vlastně k těm convention. BU, to je vlastně název té convention. Každý rok vždycky má nějaký název, nějaký poselství. Já první byla Bloom, to byly vlastně květy, rozkvět a tak dále. Pak bylo Feel, což znamená jako cítit se. A teď Být, jo, takže proto takový to buď sama sebou a tak dále. Takže mně se hrozně líbí, že vždycky vlastně to mají směřovaný vlastně tady hled k nějakému tomu poselství a vlastně od toho se vlastně celá ta convention odvíjí. Tak a teď teda začneme s tím, protože máme červen, skvělej, takže my jsme to samozřejmě spojili rovnou i s produktama, který vlastně vy můžete získat buď to zdarma, nebo tady s nějakou speciální slevou, což vlastně je skvělá citronela a DDR s 10% slevou. Já to trošku tohle vemu hopem, protože obrázky známe a budeme si asi rovnou povídat o těch olejích. Já samozřejmě Kačce hledám slovo, ale já jsem jenom chtěla říct, že já nevím, jak to máte vy, jo, ale já to mám tak, že třeba zrovna citronela úplně jako nebyl olej můj nějaký favoritizovaný, nebo extra mi ani úplně nevonila, tak jsem ji tady jakože měla, ano, používala jsem ji v podstatě víceméně jenom jako repelent, jo. Ale teď, když vlastně člověk připravuje pak ty prezentace a teď se tomu trošku jako pověnuje a víc o tom oleji zase samozřejmě čte, tak najednou vlastně jsem si zjistila, že je naprosto jako fakt jako skvělá. I mi voní, teď mi to tady frčí v difuzéru s peppermintem. A je to teda jako fakt skvělý olej ve finále, jako jo. Takže i se předem už omlouvám za to, že budu na všechno taky říkat, že to je skvělý, jo. Ale fakt je mi moc příjemná. Teďko i na tohleto horko je fakt úplně skvěle osvěžující. Takže mám teda začít, anebo teď vystřídám tebe, Kači, nebo Ale vystřídám klidně, tebe. klidně to Tak řekni. já si Já jsem jo. si tady k tomu ještě otevřela vlastně i tu knihu o těch emocích, co řeším. A vlastně, jak jsi říkala, není to jenom to na jakoby difuzér a tak dál a to, co všechno budeš popisovat, ale zároveň je to vlastně olej odvrácení. To znamená, že nejenom, že i odpuzuje vlastně ty komáry, ale zároveň odpuzuje i ty špatné energie. Takže každý ten olej i můžete vnímat tady z té stránky. Jo, takže já bych teda asi, taková ta vlajková loď jsou fakt ty komáři a prostě tady ty hmyzáci a tyhle ty věci. Takže skvělý repelent, já jsem taky včera jsem s tím hnedka matala psa, takže prostě kápnu si do ruky, projedu sebe, zbytek nohou, můžete si to samozřejmě dát zase do těch různých rozprašovačů s vodou, přidat si tam cedrový dřevo, nebo do rolonů, jako jo. Zase je XX použití, který úplně tady vám jako nebudeme teďko půl hodiny povídat jenom o citronele, protože by se s každým olejem tady mohli být hodinu, ale využití na všechny způsoby, difuzér, pasivní difuzér, je to fajn, i když vlastně večer sedíme, grillujeme, tak jako občas otravují ty komáři, tak je i dobrý si klidně ten difuzér nechat na tom stole, protože my jsme tohle to zkoušeli tenkrát u Monči, když jsme byli, že jsme fakt to měli na stole a jako nikdo si nás nevšímal, jo? Jakoby v tom ranku, co jsme seděli, takže jako fakt to odpuzuje. I nábytek, když si s tím trošku jako potřete, zahradní, nebo když utíráme, tak jako to vůbec nevadí, naopak je to skvělý, protože to do toho zase malinko vsaje. Jak říkala Kačka, tak to vlastně neodpozuje jenom ve třelce fyzické, ale i ty energetické, jo. Takže je to vlastně i používat, tady jsem taky napsala, protože to je vlastně taky z těch emocí, pokud si jako všimne, že ty tvoje problémy ti přerůstají fakt přes hlavu, jo, je to vlastně jako takový, jako se to vždycky plavelí,
a my to musíme to taky občas odplavalit, že jo, prostě tu půdu, tak i ty naše problémy, tak si fakt jako vemte tu citronelu a ona vás trošku pročistí a opravdu i když se cítíš nějaká fakt otrávená, rozmrzlá, zachycená, nebo stojíš prostě na jednom bodě a potřebuješ se z toho místa hnout, tak rozhodně tu citronelu použij. A mě by pak zajímalo i třeba, když to někdo použijete, jestli jako nám třeba řeknete, jestli vám to trošku pomohlo, nebo jste pocítili třeba nějakou změnu. Že já teda musím říct, že mě fakt jako baví ten olej. A to jsem ho jako extra nemusela, jako jo. Čím to asi bylo? Já možná vím. No, Kači, tak nechám ti ty emoce. K té citronné jsme víceméně řekli, co se dalo. Samozřejmě ještě jinak dobrá je taky proti plísním, bakteriím, otokům, křečím a plynatosti. Nicméně tenhle olej máte zdarma k objednávce za 125 bodů v rámci věrnostního programu, takže určitě toho využijte, je to věc, která se určitě hodí. A druhý produkt, Zení, klidně mi tam už Jo, už to tam dám, veď. Tak druhý produkt, který tam je teďka vlastně jeden z těch akčních produktů s 10% slevou, tak je DDR Prime. O tomhle oleji jsme se bavili už trošku vlastně při tom minulém vysílání, kde jsme řešili takové ty denní rutiny a potravinové doplňky. Nicméně je to skvělý produkt v rámci regenerace, to znamená regeneruje poškozenou DNA a zároveň vlastně vám nastavuje takovou tu vnitřní rovnováhu. I jsme se vlastně minule bavili o tom, že je to olej, který je skvělý, pokud máte třeba v rodině nebo dědičně nějak onkologické onemocnění, ho používat i jako prevenci, i v rámci toho, pokud něčím takovým procházíte, protože ty hlavní oleje, které tam jsou a tím vlastně kadidlo i ten divoký pomeranč, to jsou jedny z takových těch top olejů, které právě působí na tu obnovu a tu regeneraci. Zároveň je tam tymián, saturejka, právě citronová tráva, hřebíček a najuli, což je vlastně druh tea trička. Takže doporučujeme, ideální prevence je 1 kapka do pití, má to takovou docela jakoby zajímavou chuť a stačí opravdu 1 kapku denně. Pokud by vám to nechutnalo, můžete si to kápnout zase do tabletek, do těch plnitelných a používat každý den, určitě doporučuju. Jinak je to taky jeden z olejů, který se doporučuje vlastně na štítnou žlázu, takže pokud někdo řešíte problém se štítnou žlázou, takže ředěný je rozhodně používejte vlastně na oblast štítní žlázy a případně i na reumatoidní artritidy. Jo, ten olej za mě to je jako veliká topka, veliká bomba a přesně jak říkala Kačka, jakmile máte někdo v rodině nějaký onkologický potíže nebo byť jen podezření, nebo řešíte jakýkoliv, já nevím, bulky, třeba já na prsu, tak prostě si to přimíchávám do svý směsi, jo. Jinak tím, že tam je ten tymián, který je vlastně horký olej, hřebíček je horký olej, tak jsou to docela, ona i ta citronová tráva může být někdy trošku jako ostřejší, tak vždycky ho řeďte, když si to dáváte někde na takový ty jako jemné části toho těla, protože je opravdu silný. Super, ještě nám tady chodí příchozí. Tak, hodím to dál. A Salubel. Salubel je za mě jako, to je jako veliká pecka tohleto. Můžeme ho mít k 200bodový objednávce, což znamená, že když budete mít 200bodovou objednávku, tak budete mít i tu citronelu, i tu Salubel. Je super. Já jsem dneska byla teda na józe a já jsem vlastně takový taky trošku maličko ADHDčko a doporučuje se to v podstatě i pro ty lidi na sklidnění a myslím si, že jenom jako člověk si řekne, že poloha mrtvoly jako je jako úplně v pohodě, jo? Ale pro mě úplně není. Já s tím jako docela hodně bojuju, protože neumím se vyklidnit, uklidnit, být v té dané době sama sebou, tady a teď, furt prostě něco máte, něco myslíte, furt se ošívám, jako jo. Takže ta Salubel jako mi fakt pomáhá i na tohleto, protože obsahuje fakt skvělý oleje, kadidlo, mirhu, havajský, santalový dřevo, levanduly, moji oblíbenou slaměnku, růži, jo, takže to je opravdu taková beauty blendka a krom toho, že to je fakt hodně anti-aging, tak to má i pro mě teda veliký i jako ty zdravotní benefity, což jsou samozřejmě různé jizvy, stařecké skvrny,
popáleniny, teďko taky nejenom popáleniny, ale i od sluníčka, myslím, i spáleniny. Nicméně manžel tady svařuje. Včera mi přišel prostě s puchejřem, tak jsme to taky jako na tohleto natírali, tak musím to kontrolovat. Takže krvácení, jo, protože zase obsahuje kadidlo. Kadidlo je výborný na krvácení. A pokud řešíme nějaký ty kožní potíže, případně nějaký znamínka, který úplně si jako nejsme jistý, tak je dobrý si je samozřejmě nechat vyšetřit, ale když jako jsou nějaký takový, že se nám úplně moc nepozdávají, tak rozhodně to používejte. Já úplně nechci říct, jako, že vám to jako vylečí jako onko problémy hned teď z místa, ale rozhodně ty oleje, když je fakt používáte, tak mají svůj smysl. A tím, že meditační olej má vlastně svůj takový přesah trošku do té mystiky a popraskaná kůže, jo, takže nebylo to vlastně, nebo bylo to vyvinutý, že jo, pro mladistvou pleť, krásnou, aby jsme byli samozřejmě krásný, opět jako nejkrásnější, ale díky tomu složení těch olejů to má mnohonásobně vyšší význam. Já to překliknu ještě na druhou stránku, to tady nechám. Překlikni, protože je to vlastně takzvané 3 v jednom. Je to jeden z těch olejů, který není vlastně ředěný nosným olejem. To znamená, že si z něj můžete udělat vlastně 3 rolony. Jo? Je to opravdu, jsou tam ty oleje čistý a já jsem to zkoušela, třeba jakoby, já si to dávám ráda takhle pod oči, ale musím říct, že je to opravdu, to má grády, je to hodně silný a trochu mi z toho slzely oči. Takže doporučuji, pokud si to dáváte opravdu na takový ty vějířky okolo očí nebo pod oči, tak naředit a vlastně otevřete si to klasickým takovým tím otvírákem, vyndáte tu kuličku a rozředíte si to nebo odlejete si to na 3 vlastně do 3 rolonů a dolejete si to potom olejem, který zase jako máte rádi, který vám je příjemný, ať už to je arganový, jojobový a tak dál. Samozřejmě zase kvalitní olej, protože v tom máte jako opravdu luxusní, neskutečný oleje. A když si vezmete, že vlastně z toho uděláte 3 jako směsi, tak vlastně a ještě to dostanete zdarma. Tak já musím říct, že jako já se strašně těším tenhle měsíc. A je to opravdu jeden z olejů, který když si dáte večer na tu pleť, tak vám i hezky navodí ten spánek. Úplně vám ten mozek krásně prostě zastaví od takového toho přemýšlení. Ta růže vás ukolíbá i to kadidlo, takže je to opravdu zážitek a je to krásný blend. A mě teda i voní hrozně, takže můžete samozřejmě použít jako i místo deodorantu na oblast srdce, jo, tím, že prostě je tam to kadidlo, je tam vlastně ten santal na oblast uzlin, jo, pokud prostě zase řešíme nějaký takovýhle záležitosti, tak rozhodně ho mějte. Prostě uděláte si 3 séra. V podstatě si uděláte 3 naprosto luxusní séra. A věřte, že kdyby tady byl úplně jiný název od nějaký úplně jiný značky, třeba který jsou někde v pařížský, tak by to stálo třeba 20 000. Takže tohle je fakt jako hodně dobrý. Jako. A jinak je to ještě olej duchovního vhledu. To znamená, že zase vám trošku pomůže i v rámci jakoby toho vašeho vnitřního nastavení. A já musím říct, že jsem tady, nevím, 4-5 let, 5. rok možná už budu, a zažila jsem tuhle akci po druhý. Jo, takže jako na Salubel opravdu fakt jako nečekám. Ale já myslím, Zdení, že jsem se Salubel začínala, že to byl můj první měsíc, kdy jsem jako si dělala registraci a začínala jsem se Salubel zdarma. A jako je to už nějaká doba a opravdu musím říct, že jako je to neskutečný olej, takže doporučujeme a určitě toho využijte. Super, tak jdeme dál, to tady máme krásnýho, jako. Ještě to Salubel nás do září, jo, prostě nejen takhle zvenku, ale i zevnitř, jako. No tady úplně jako nemáme dobrou zprávu, protože ricínový olej je vyprodaný. Nicméně Zdenča vám o něm něco málo řekne jenom, protože my jsme si ho stihli koupit teda v Polsku, když jsme byli na konvenčnu a můžeme vám zatím jenom vyprávět, jak skvěle je a příště, kdo nestih, určitě doporučujem. Je to opravdu jako poctivá velká lahev, 300 ml. Zdeně zkus něco málo nastínit. Já vám nastíním. Bude. No prostě už to používali samozřejmě v Egyptě, protože věděli, co je dobré pro nás a co ne. Můžete ho používat od
toho, že si to budete natírat do vlasů, na nohy, na oblast třeba různý zábaly se s tím dělají, takže můžete na oblast jater, výborný na štítnou žlázu. Je to vlastně, není to esenciální olej, ale je to vlastně hustý olej vlastně z květin, a můžete vlastně si ho používat do čehokoliv. Akorát je takový jako docela hustý, takže, ale časem jako on se opravdu jako hezky střebává, ale je jakoby hustší, jo. Je to Takže opravdu je to extrémně takový, hydratační, no. jo, je to fakt jako takové, teda to známe jako indické zlato. A má na tu naši pokožku jako veliký vliv, protože obsahuje vzácnou omega-9 mastnou kyselinu a ta má velice jako příznivý účinky nejen na pokožku vlasovou a tak dále, na vlasy, na řasy je to super používat, to budeme taky vyrábět, sérum na řasy, takže to asi na to použijeme, že to bude skvělý. Já jsem dělala takový ten balzám nebo lesk na rty, tak na to chci taky využít, jo, protože ten kokosák je hrozně jakoby tekutej a tenhle ten na to bude skvělej, protože vlastně je takový trošičku hutnější, ale jako pomáhá to i co se týče nás ženských, jako jo, má to trošku vliv na ty hormony, na tyhle ty věci, jako v podstatě omezuje trošičku myomy, může trošku jako zmenšovat, pomáhá zmenšování myomů, omezování různých cyst, jo, takže pokud, nebo taky kolena, artrózy, artritidy, takže zase opět mnohonásobný využití. Takže to není jakoby jen tak nějaký nosný olej, ale je to olej, který má velikou přidanou hodnotu a je fakt jakoby super, no. Takže škoda, že už jste ho nestihli, protože tak doufám, že třeba ještě bude, jako. No, ale to bohužel nevíme. A to právě jenom tady jako vidíte, že ty lidi opravdu ty produkty milujou a jakmile fakt ta novinka je. A protože samozřejmě my, co jsme byli na té convention, tak vlastně, nebo respektive samozřejmě ostatní lídři to potom říkají svým zákazníkům, takže nakupujou a pak je to takhle hnedka pryč, jo. A je to, ještě řeknu jenom proč, abyste věděli, proč je to pryč, protože většinou je to i z důvodu nějaký udržitelnosti, jo, protože některé ty kytičky, různý prostě tyhle ty zdroje se sklízí třeba jenom v určitém termínu, jo, teďko tady přejdeme k jasmínu, ten se sklízí třeba v noci, jako jo, takže, nebo určité období, jo, takže prostě potřebují vlastně i nějaký ty stromy, že jo, nějaký ty mízy potřebují odpočinout, takže prostě oni jako to nechtějí vyždímat všechno hnedka, jako jo, takže prostě i z těch důvodů a ty farmy jsou jako malý, jo, nejsou to prostě žádný obrovský farmy, takže jsou to malé farmičky, zhruba do 30 zaměstnanců, tím pádem ani nemají obří plantáže, takže proto je to všechno jako takový jako v té top kvalitě i tím, že se to dále chce kontrolovat, když je to samozřejmě v menším objemu, než když prostě máte něco mega obřího. A z toho důvodu oni i v podstatě to tak je, jak to je. No a pak tady teda samozřejmě naše novinka z Convention balíček. Je to vlastně takový, na každý konferenci vždycky jsou představované nějaké nové produkty a vždycky je tam k tomu nějaký balíček. My, co jsme tam, tak samozřejmě máme výhodu toho, že většinou jsou tam ještě produkty třeba navíc, které tady ještě vůbec nejsou, o kterých vám tady i můžeme třeba v rychlosti říct. Ale vy máte tu možnost samozřejmě si pořídit aspoň něco. Zatím taky jsem tam četla, že to je vlastně jako limitka. Mělo by to tady být, ale ono to chviličku asi úplně bude trvat, než se to vlastně stane úplně takovou automatickou součástí těch e-shopů. Takže pokud máte tu možnost, tak si to fakt rozhodně poříďte, protože Revitazen, vlákninu strašně potřebujete. A já to teď přeskočím, aby jsme vám řekli proč. Tak, co se týká Revitazenu, je to vlastně takovej nástupce, kdo znáte produkt Zendokrin, jako tradičně už doteď vždycky dělá vlastně dvojité nebo duální kapsle, to znamená, že vlastně taková ta kapsle, která má tu účinnou látku, je ještě obalená v jedné kapsli, aby opravdu došlo to, co má, tam, kam má a aby se to nějak prostě nesnížil ten efekt po cestě. A myslím si, že jako co se týká mentální mlhy, únavy, nějaký výkyv nálad, kožní problém, určitě jakoby je to takový teďka aktuální téma, protože myslím, že občas se každému z nás stane, že tak nějak se přistihne, že kouká do blba nebo že se úplně jako odpojí. A
to tělo vlastně ve chvíli, kdy je přetížený, tak opravdu jako nemá šanci moc fungovat a stává se vlastně, že buď je v takovém tom režimu uteč nebo bojuj. A tadyhle na to je skvělý ten Revitazen. A musím říct, že i když si říkáte, že já jsem úplně v klidu a tak dál, jsou to opravdu jako hodně efektivní věci, kterým dejte šanci, protože co se týká vlastně složení tady toho Revitazenu, obsahuje ostropestřec mariánský, který tam je v absolutně jakoby skvělých dávkách. Do toho obsahuje výtažek z artičoku, takže jsou to jakoby hodně efektivní produkty nebo látky, které jsou skvělé na detox organismu. A navíc tady vlastně jsou tak jakoby ustálený, že dokážou změřit, jaký je tam množství toho ostropestřce. Protože se často děje, že si můžete na trhu koupit ostropestřec, ať už to je sypká věc, nebo ať už to je nějaká kašička a tak dál. Nicméně tam není přímo vlastně, oni nedokážou úplně jakoby změřit, kolik tam toho té efektivní látky je, kdežto tady to opravdu tak jako ustálili, že vlastně do těla dáváte jakoby velice silnou, efektivní dávku, která pomůže krásně detoxikovat ten váš organismus. Ještě obsahuje vlastně, je obohacený oproti zendokrinu ještě o zázvor a vlastně u toho zendokrinu tam vlastně jde o to, že samozřejmě pomáhá na detox všeho možného, hlavně od vlastně nejen psychický detox, ale i toho, co prostě tady kolem nás jako všechno lítá. Ale ten Revitazen tím, že je vlastně obohacený o tyhle ty nový vlastně zdroje, tak je víc i zaměřený na zlepšení lymfatického jakoby procesu v těle, jako jo. A co je úplně jako skvělý, že vlastně tím, že vlastně zkombinovali vlastně i ty bylinky, i ten olej vlastně do té jedné kapsle, protože je to opět dvojkapsle, tak bude postupně a docela i velká, jako jo. Jo, vidíte takhle, nevím, jestli to vidíte, ale samozřejmě tady olejček prostě, jo, do toho ty bylinky, takže v podstatě nahradí tyhle ty dva zendokriny, protože ten jeden zendokrin komplex byly vlastně ty bylinky, zendokrin, druhý to jsou vlastně olej a vlastně jako je ta hnědá krabička, tak byl zendokrin olejček, jo? Takže vlastně místo toho bude vlastně Revitazen olejček, jo? Asi zendokrin olej si myslím, že zůstane, ale myslím si, že tyhle ty dva produkty se v podstatě přetransformovaly takhle tadyhle do té skvělé receptury toho Revitazenu a je opravdu silný, takže stačí jedna kapsle denně, jo? Což je taky super, že vlastně tam nemáte jako 26 kapslí jakoby za den, jo? Takže je to hodně silný antioxidant, ale i a hlavně, jo, a ještě vlastně na co je, ještě tady taky vlastně o tom, no vidíte, to tady máme i co tam má, ale je zaměřený vlastně na čistící proces čistících orgánů, jo, což znamená střevo, což znamená plíce, což znamená játra, což znamená ledviny, jo, takže prostě jako v podstatě nás tak jako pročistí opravdu do čista komplexně, jo. Takže si myslím, že tohle je taky jeden jakoby z produktů, který bychom jako mohli fakt tomu dát šanci, no. Já si myslím, že tohle se jim jako povedlo hodně teda, no. A určitě je super zase si to dávat jako do vody. Já to mám tady ve svý denní dávce vody. Dávám si tam jednu kapku a musím říct, že jako skvěle to geranium krásně tam voní, zároveň jako výborně chutná. A funguje to i na podporu trávení a na takový to jakoby splasknutí toho břicha. Samozřejmě pokud budete jíst tak, jak jíte a bude to hodně, tak tam k žádnému splasknutí nedojde. Ale pokud jako o tom budete trošku přemýšlet, co jíte a zároveň právě dáte šanci tadyhle těm silným olejům, tak určitě podpoříte to trávení, podpoříte to pročištění toho organismu. Mhm. Tak Zdeni, teď tam určitě bude vláknina. No, takže dobře. To je tvoje téma, viď? No, tak jako, hele, já vám to řeknu jakoby ve zkratce, jo, protože my jsme si řekli, že potom určitě uděláme
pokud vás to bude zajímat, doufám, že ano, takže uděláme si nějaký speciální vysílání, trošku o té výživě, víc to tam rozebereme, ale tak všichni víme, že potřebujeme vlákninu, potřebujeme makroživiny, což jsou tuky, sacharidy neboli cukry, každý tomu říká jinak, já jsem spíš zastánce těch sacharidů, bílkoviny v nějakém určitém poměru. Jo? Pokud vlastně nedostaneme do sebe nějaký správný poměry, já ani jako nejsem zastánce jako zdravého stravování, ale spíš správného stravování, protože ono mnohdy to, co je zdravé, nemusí být úplně správné, jo, takže nevím, jestli mi rozumíte, ale když se budu jako cpát tady úplně jako nějakýma vločkama a nedám si do toho, budu jako si řeknu, já si dám z vodu, abych jako náhodou nepřibrala potom mlíce, tak je to špatně. Jo, protože všecko ze vším souvisí a to je vlastně i u té vlákniny. Vláknina je nedoceněná, jíme jí strašně málo. Měli bychom jí sníst nějakých 25 gramů ženský denně, chlapi třeba až 32 gramů, jako jo, takže by mě zajímalo, kolik z vašich chlapů jí tolik zeleniny a ovoce, takže si myslím, že i těm chlapům bychom mohli trošku přidat, jakoby v tom stravovacím režimu. A abyste si to jenom dokázali představit, jo, tak jako když si vezmete zhruba kilo jablek, tak to je vlastně tolik vlákniny, bychom měli sníst, obrazně řečeno, což asi nikdo jako nesní, jo. Zase, já jsem třeba dala salát, jo, nevím, něco si do toho dáte, pak máte nějaký semínka ty chleba, ale jako ve finále vám to asi těch 32 gramů jakoby úplně jako neudělá. Takže a aby správně fungovaly v těle vlastně metabolické procesy, aby nám správně fungoval střevo, aby nám správně fungoval mikrobiom, tak tu vlákninu potřebujeme. Ale na druhou stranu ji potřebujeme taky proto, aby jsme pořád neměli hlad. Jo? A vlastně vláknina je v podstatě sacharid, jo? Takže prostě zase tady jako se prolíná je vlastně všechny tyhle ty živiny. My bychom správně měli vlastně, jako bychom měli jíst živočišné bílkoviny, rostlinné bílkoviny, tak bychom měli mít i rozpustnou vlákninu a vlastně tu nerozpustnou vlákninu. Je to z toho důvodu, že zase každá ta vláknina má nějakou určitou funkci vlastně v tom našem těle a v těch našich střevech. Jo? Tak ta naše vláknina vlastně má asi 30 druhů různých ovoce, 30 různých druhů ovoce a zeleniny, jo? Takže vlastně už vlastně nemusíte špekulovat nad tím, kolik těch druhů máte, protože se pestrá strava, měli bychom jíst toto. Ale není tam pouze výtažek z ovoce a zeleniny, jo? Je tam toho samozřejmě mnohem víc, máte tam tapioku, lněný semínka, je tam, teď jsem si tady nedopsala ten nitrocel, jak se to jmenuje, to psyllium. Psyllium. No, to jo, psyllium, a teď jsem zapomněla, jak se jmenuje ten indický asi, viď. No, takže je tam opravdu, je to ten koktejl, který by měl být jakoby ideální. Vemete jednu odměrku, je tam vlastně 30 odměrek, máte to vyřešený, je to 6,5 gramů, což je jakoby krásný, jako jo, takže když si vezmete, že máte sníst nějakých 23 gramů, odečtěte si 6,5 gramů, tak ten zbytek už jakoby nějak dotlačíme, že jo? Jo, takže kdybyste si někdy měli dát ty 2 odměrky, tak se vám taky vlastně vůbec nic nestane. Je tam esenciální olej lemon. Mě hrozně baví to, že vlastně je to přírodní vitamin C, protože má ten limonen a je prostě to unikátní, protože jako na trhu jsou samozřejmě vlákniny u různých firm, ale myslím si, že tohleto složení je skvělý a žádná z těch firm nepoužívá vlastně ty esenciální oleje, jo? Což jako tady to je fakt jako skvělý. Obsahují vlastně prebiotickou směs, která poskytuje živiny vlastně pro růst našich živých bakterií v tom našem mikrobiomu, jo? Protože oni se potřebují, ty správné bakterie se potřebují něčem napapat a k tomu vlastně slouží to prebiotikum. Navozuje vám samozřejmě potom pocit sytosti a je super, má skvělou chuť, je opravdu osvěžující, takže se vůbec toho nemusíte bát, stejně jako VMGčko je dobrý, tak i tohle je dobrý, je to takový fakt, jako když je to ještě jako ze studenější vodou, nebo trošku jako prostě ne jako s teplou vodou, tak je to fakt skvělý. Jenom v rychlosti, jo, vláknina rozpustná, vláknina nerozpustná. Rozpustná vláknina, to jsou různý vločky, čočka, luštěniny, jabka, banány, avokádo, mrkev, brokolice, psyllium, jo. To znamená, že ten druh vlákniny nám vlastně ve vodě nabobtná. To je to, co vám vlastně potom dělá ten pocit té sytosti, jo, že vlastně nemáte potom hnedka takovej hlad.
Vláknina je výborná i k tomu, že vlastně snižuje cholesterol, jako jo, takže to je fakt jako opravdu důležitý to zařazovat do toho jídelníčku. Ale teď přesně, někdo nemá rád úplně moc ty louštěniny, jo. Někdo zase nemá rád tohleto, jako jo. Takže tímhletím si to opravdu můžete krásně jako dát. A já třeba nejsem moc zastánce toho, když mi někdo řekne, já mám vlákninu, já si dám psílium. Ale já si myslím, že jako jednostranná vláknina je špatně, jo? Že to právě proto potřebuje mít vlastně ten koktejl těch vláknin. No a to nerozpustnout, to máme, pokud máme nějaký dobrý kvalitní celozrnný pečivo, jsou to různý semínka, oříšky, různý slupky, hlavně v těch slupkách, že jo, to je prostě v zelení a v ovoci, což je jako super. A to nám nebopná. A to nám vlastně prochází tím traktem tak, jak to tam je, a to má vlastně tu čistící vlastně funkci a zrychluje to vlastně i ten metabolismus. Pamatujete si ze školy, jsme se učili, že tam jsou klky, že jo, v těch střevech a my potřebujeme, aby ty klky se tam hejbaly, aby vlastně fungovaly a tohle to vlastně dělá tahle ta vláknina, jo, která prostě, když tam pustíte v podstatě tu jakoby celou, tak prostě ona to rozhýbá, jo, a potom to krásně všechno funguje a čistí. Protože my vlastně tímhletím je to čistíš, potřebuje čistit to střevo zevnitř, protože potom se nám tam vlastně usazují ty toxíny a to vlastně se nám může střebávat zpátky tou střevní no, stěnou vlastně zpátky do těla. A zase jsme ještě u toho pití, jo. Ještě úplně jenom taková rychlost to řeknu, jako s tím střevem, protože prochází nám nějak ta potrava do toho střeva a když už je potom v tom tlustém střevě, tak vlastně tam už je připravená v podstatě to už jako exkrementy, které jsou připraveny na to, že chtějí opustit naše tělo. Jenomže pokud my málo pijeme, tak není možný, musí to být trošku jakoby rozňahňaný, aby to jako opustilo to naše tělo, protože pak máte zácpy, protože prostě málo pijete a nemůže se to tam rozňahňat, jo. A to naše tělo je strašně jako chytrý a když já mu jakoby nedám napít, tak prostě ono dělá to, že vlastně si vlastně umí to tlustý střevo vlastně absorbovat ty zbytky těch tekutin, které tam různě jsou, aby tohle to vlastně udělalo, jo. Jenomže je to zase běh na dlouhou trať. Ty extrementy se tam drží v tom těle díl než po dobu nezbytně nutnou a tím pádem se tam vlastně tvoří ty různé toxiny a vlastně jdou nám přes ty stěny vlastně zpátky do těla. Jo? Takže vlastně to, když někdo řekne detoxikace, tak by to mělo být hlavně to, že si budu udržovat ten zdravý mikrobiom, budu prostě jíst vlákninu, budu hodně pít, aby mi to krásně prostě odcházelo z toho těla. Jo? Tak jenom nevím, jestli je to trošku srozumitelný, ale takhle to prostě funguje. No. A už bych tady mohla být další půl hodiny, takže přejdeme pomalu. A jinak teda výborně to chutná, pokud někdo ještě přemýšlí, a úplně jste jako neměl nikdy jako zkušenost s chutnou vlákninou, tak je to jako něco mezi opravdu jako takovým lehce citrusovým, ale spíš takovým jablečným nápojem, jablečným džusem. Vůbec to nemá takovou tu křídovou jako chuť a je to velmi dobrý, takže doporučuju. A ani gelovou chuť, jo, protože většinou tady i ty psíly a to musíte to, co nějaký, že jo, takový je to gelovitý, takový byla docela hnusný, takže tohle vám vlastně zase může maličko obohatit i ten pitný režim už jenom tím, jakoby, že je to docela jakoby fajn svačinka i třeba, jo, můžete klidně prostě. Jo, a zase používá se vláknina, vlastně můžete jí zase podle toho, co vy řešíte, to si pak řekneme o té přednášce, můžete jí mít na lačnu, můžete jí mít před jídlem, můžete jí mít klidně odpoledne. Je to úplně jedno podle toho, co řešíte. Buď potřebujete nakopnout ten metabolismus, nebo potřebujete, abyste toho tolik nesnědli, nebo prostě potřebuju si jen tak jakoby fakt doplňovat tu vlákninu, takže úplně v pohodě. Jo? Tak, další krásná limitka je jasmín. Tak, co se týká jasmínu, určitě spousta z vás zná ten kuličkový touch, kde máte vlastně pár kapek toho jasmínu. Nicméně tadyhle ta malá lahvička, kterou vidíte, má 2,5 ml a je potřeba 60 000 květů, což jako když si to představíte, tak to je jako neskutečné množství. Samozřejmě ty květy zase mají jenom svoje období, to znamená, že vlastně musí se sbírat dřív, než vykvetou. To znamená, že těsně poté, někdy nad ránem, než začne svítat, než vyjde slunce, tak musí naběhnout lidi a začít prostě rvát tady ty květy. A je to úplně neskutečný, že
z takového množství květů vlastně vznikne pouze 2,5 ml. Proto je ten olej tak ceněný. A co je potřeba říct, je, že vlastně většina firem získávají ten olej úplně jinou formou, než je destilací. Dotera má vlastně formu té parní destilace, jejíž vlastně postupem vzniká opravdu jako nejčistší ten olej a je to jakoby jediný způsob, jak vlastně přijít k takhle kvalitnímu oleji. Takže pokud máte někdo možnost a máte rádi jasmínovou vůni, je to i taková afrodiziakální vůně, hodně ženská vůně, můžete si zase namíchat z toho nějaký parfém, opravdu vám stačí 1 kapka. Je to velice, velice silný olej a doporučuji, je to teďka opravdu limitka jenom na tenhle měsíc, jinak se k nám úplně moc často nedostává. A byť teda stojí jako v uvozovkách ranec, tak je maximálně 1 kus na objednávku, prosím vás, kdybyste chtěli, jo. Takže vidíte, že vlastně že tady vlastně moc ty peníze úplně nehrajou roli, ale roli tady vlastně hraje ta kvalita těch produktů a to vlastně, jaký jsou, no. No, tak nic. Takže jedeme dál. Jedeme dál a tohle je vlastně taková další nabídka, která je zase limitovaná. Teďka na to léto se perfektně hodí. A jsou to 3 produkty na slunění a poslunění. To první je tyčinka Narty, která má asi 3,5 gramu, je to opravdu takový hezký, milý balení. Druhý krém je pleťový krém s SPF 30 a používám ho třeba i pod make-up, má velice jemnou takovou strukturu a není nějak jako mastnej, takže pokud někdo používáte vlastně pod váš denní make-up nebo když se malujete nějaký krém s SPFkem, tak tenhle krém doporučuji, je v pumpičce a zase jako velmi dobře se nanáší. A třetím produktem je sprej poslunění a musím říct, že zkoušela jsem ho taky, když jsem se spálila a má jako okamžitý efekt, že ta pleť se sklidní, ten tón té pletistý jako rudý, rajčatově rudý, se stane velmi rychle takovou jakoby příjemnější barvou, s příjemnějším pocitem a nezůstane vám taková ta horkost. A přichází to teda v téhletý cestovní taštičce. Jo, tak já na to neřeknu nic, jenom že je mám už, takže jsou super. Jo, a prosím tě teďka tady to, Alenka se ptá, jestli jsou vodě odolné. Alenko, prosím tě, jsou to minerální filtry, které tam jsou, takže jsou vodě odolný, nebo jako pokud se budeš v té vodě takhle jako hodně třít, tak samozřejmě se to otře, ale jako jinak to zůstává na té kůži a vlastně jakoby minerální filtr funguje na bázi, že vlastně přichází to sluníčko a ten minerální filtr odráží to sluníčko. A někdo se mě ptal, jestli 30 není málo. Prosím vás, 30 zachytí asi 97% sluníčkových paprsků a 50 asi 98. Takže ten rozdíl vlastně mezi 30 a 50 je opravdu malej a není potřeba vlastně jakoby vyšší a vyšší faktory, ale spíš jakoby si to natřít kvalitně, abyste pokryli celé tělo, samozřejmě dát pozor, ne jako já, že jsem pak skočila na skútr a otřela jsem si kolena, pak jsem si spálila kolena, ale nechat to chvilku zacucnout do toho těla. Samozřejmě najdete i na webu potom další produkty v plných velikostech, jsou tam vlastně i ta skvělá taková tyčinka a ještě je tam vlastně ten velký sprej. Jenom na srovnání s tím, co si třeba kupujete někde jinde. Je to bělejší, protože to obsahuje i ten zinek. Takže já jsem ze začátku z toho byla taková rozpačitá, já mám radši takový ty oleje a tak jsem se víc našla v té tyčince, která tam je, protože jsem měla pocit, že vypadám jak ředitel vápenky. Ale musím říct, že jsem si hrozně zvykla na tu strukturu a nemusela jsem se tak často mazat a nespálila jsem se, takže... A jenom i ten tělový sprej, on je docela veliký, jo. Mě jako překvapilo, že je jako dost jakoby velký, je to samozřejmě i na obličej a na tělo, jako jo. Já jsem koukala, jestli ho tady nemá, protože ani po měsíci nemám ještě vybalený kufr z Indonésie. Ano, mám to tady za sebou otevřený. Ale jistě se také někomu stává takový nešvar.
že prostě ne. Nebal, ještě nevybaluj, třeba ještě potřebovat, jako. No tak jo, já tady mám ještě nevybalený ten z Polska, já tady mám teď 2 teda, jako jo, takže ještě, že fungují takový ty filtry, no, tak. A já jen ještě teď, když tady vidím na tom slajdu zase tu citronelu, jo, to jsem vám ještě chtěla říct, já si totiž maju hlavu jako moukou, jo. A vždycky si vlastně do toho dávám některý z olejů, mám oblíbenou bazálku, protože taky výborná i na vlasy, i celkově mě jakoby voní, rozmarín, který je skvělý na vlasy. A pozor, citronela je vlastně taky na podporu zdravých vlasů a pokud někdo děti budete řešit vši třeba, tak můžete používat na to citronelu, protože vlastně má tu přidanou hodnotu vlastně na tyhle ty hmyzáky, jo. Ale já jsem si to dala a jenom chci říct, že vlastně tím, že si to udělám do mističky, nakapu si prostě na to ty oleje, tak jako ty vlasy nejsou masný, jo. Ty oleje, kvalitní esenciální oleje vám prostě nebude mastit vlasy. Jo, pokud teda potom používáte nějaký, nebo si zkuste třeba fakt něco jiného. A teď jsme tady u toho, co vlastně nám řekl pan doktor Ozgutorp. Hele, ještě zde nějak lékařů tam bylo víc, že jo? Jo, já tě ještě přeruším, jenom ještě Kamča Válková nám tady píše, samozřejmě nás zdravíme taky Kamčo, a všechny produkty vyzkoušela na slunce z Loňska, kdy jsem vůbec nebyla připravená na slunění a vůbec nebyl žádný problém se spálením. Tak děkujeme za zpětnou vazbu a kdo ještě jste produkty nevyzkoušel, tak fakt doporučujeme. Určitě. No, tak jenom teďko tady přiskočíme zase k té kvalitě, protože měli jsme tam spoustu lékařů, kromě teda dost silných příběhů jako lidí, kteří fakt nám tam sdělovali ty svý příběhy s různýma chorobama a tak dále. Tak mě teda vždycky dostávají spíš tady ty naše lékaři, kteří se vlastně podílejí na tom vývoji těch produktů, který nejsou vyhozený jako prostě ze dne na den ven na ten trh, ale i třeba několik let vlastně je vyvíjejí a přes vlastně se mi hrozně líbí, že vlastně třeba přes Zendokrin, který vlastně vylepší tu recepturu a vlastně s tou udělají úplně jakoby bombastický nový produkt. Takže to není něco jako, teď je to boom, teď se to dělá, tak my to taky vyrobíme, jo. Prostě to se mi jako u těch firm někdy moc jako nelíbí. A tady se mi vlastně líbí to, že dělají to, co dělají a prostě jedou ty esenciální oleje, začlenují vlastně do těch olejů. A jak tady doktor říkal, tak pokud vám některé oleje fakt jako nefungují, tak buď jste je teda nepoužili správně, anebo jste ještě nevyzkoušeli doteru. A to si myslím, že byl asi taky takový jeden z aha momentů, krom těch ostatních, že jo, co jsme tam asi zažili, protože je to tak. Hlavně musím říct, máte že jako... Že možná třeba i sami máte zkušenost, že už jste třeba zkoušeli nějaký oleje, který třeba fakt vám nefungovaly, nebo jste na ně měli nějaké reakce, které by jako být asi jako neměli a tak, jo, takže tak. A já musím říct, že ještě vlastně jako lidi, kteří dělají ten výzkum v doteře, ať už to je právě tady doktor Russell Ozgutorp, nebo ať je to doktor Scott Johnson, a nebo vlastně i vojenská lékařka Alexandra Nietzsche. Jsou to všecko světové kapacity, které spolupracují nejenom na vývoji toho produktu, zároveň i testování. Dělají vlastně slepý testování. Když tak připravíme zase v nějakém našem specializovaném vysílání, jak vlastně testovali různý produkty, ať už to byly kapsle, kopajby a tak dál, tak vlastně dále testují ty oleje, aby vůbec věděli, kam až vlastně sahá to jejich využití a jak to může člověka vlastně jako ten lidský život ovlivnit. A jinak jako i opravdu si vážím toho, že máme možnost se tam setkávat s takovýhlema kapacitama, protože to jsou jako opravdu světoví odborníci, kteří by nepracovali s něčím, o čem nejsou přesvědčeni. A to mi zase dává tu váhu toho, že ty produkty jsou kvalitní. Hlavně každý vlastně má svoji specializaci, že jo, nějakou, jo, takže to není jako, že no, prostě tak, no. OK, tak, co to máme dál? No, tak tady je takových pár střípečků, protože jsme říkali s Kačkou, jakože člověk někdy jako by se rád vyfotil třeba, já nevím, třeba s Kurtem Russellem nebo s nějakým třeba jiným hercem a tak dále. Tak ty ne, jo, dobře. No tak já klidně, jo, zrovna ne Kurt Russell, nevím, proč mě to napadlo, a taky Sean Connery třeba, toho, co se mi líbí. No, ale toho tady jako nepotkáme. Ten už je moc starý, prosím tě, ne. My jsme se ale vyfotili s někým podstatně mladším a chytřejším.
My jsme ve věku, kdy jdeme už za tou inteligencí a kdy nás ta muskulatura tolik nezajímá. Takže, jak jsme říkali vlastně o doktorce Alexandře Nietzsche, tak to je ta lékařka v levém rohu, ta hezká blondýna. A co se týká vlastně doktora Scotta Johnsona, tak to je zase ten lékař nebo ten výzkum tady v tom pravém rohu. Doufám, že to nemáte otočený opačně, abych nevypadala jak blondýna, že vám to říkám opačně. Tak říkám to tak, jak to vidím. Takže jsou to všecko vlastně vědci, který tam jezdí na ty conventions a máte i všichni možnost vlastně příště jet taky, jo. Není to jenom pro úplně jako nějaký top vyvolený, je to naprosto pro všechny. A máte možnost příště jako jet s náma. Příště bude Lisabon. Mm-hmm. No a teď jsem se tak tady s takovým roztentovaným úsměvem na to jako podívat, to je fakt hezký. Jako, měli jsme hezkou i týmovou večeři a samozřejmě s Pavlou a s Pavlem Vojířem a pak tady jsme se dole fotili a já si myslím, jakože v podstatě ještě jenom jsem chtěla i k MLM celkově, jo, že vlastně tady jako dost lidí to úplně jako nemá rádo, nebo tak jako se třeba tváří, že to je prostě úplně strašný. Ale v té cizině to je prostě úplně jako normální práce, jo, tam to ty lidi vlastně berou úplně jináč a furt vlastně nás je tam strašně málo Čechů. Tam bylo přes nějakých 7,5 tisíce lidí, jako z Evropy, jo, takže a nás tam bylo 30 Čechů. Jo, tak si vemte, jak je tady vlastně ten trh ještě jako úplně v počátcích, jako a v uvozovkách, jak jsou vlastně ty různé pozice, tak jako jedna z těch nejvyšších, což jsou ty modrý diamanti, tak vlastně jako jediný jsou tady snad Pavel s Pavlou, tady vlastně jako nikdo moc fakt není, jo. Takže pokud vás ty oleje fakt baví, zajímají a chcete šířit mezi ty lidi společně s náma, tak pojďte do toho, protože je to jako, já jsem jako ráda, že jsem u téhle firmy, protože mě to hrozně jako baví, naplňuje mě to. A další věc je, že můžete jezdit na ty convention, i když nejste lídr, i když jste prostě jenom, nejenom, to jsem řekla špatně, ale když jste Aniž vlastně, jste zaregistrovaný, tam aniž můžete jste jet. zaregistrovaný, jo, nepotřebujete žádný pozice, nepotřebujete nic, prostě jenom se chcete dozvědět informace, chcete tam být, tak si zaplatíte vstupenku, jo. Nic jiného k tomu nepotřebujete. Můžete si vzít rodinu, já jsem si tam potom fotila normálně tatínky, mám 3 fotky s tatínkama, jak tam mají děti v nosítkách, jako jo, aby prostě, protože to dělá hodně žen, ale bylo tam už jako i dost mužů, takže ty byly takový hlídači tam třeba dost, jo, takže je to hezký, že i hodně chlapů to dělá. A určitě tady doktora třeba Scotta Johnsona fakt sledujte, jo? Má nějakých 75 tisíc sledujících na Instagramu a když si ho i najdete na Facebooku. Dneska vyběhly, myslím, 3 příspěvky, tak tam vlastně vždycky povídá něco o složení, jo? Když neumíte anglicky, je to tam jde překlad do češtiny. Takže tohle to opravdu sledujte, abyste jako věděli, že fakt doTERRA je to špička, prostě jsou to kvalitní produkty, žádný bláboli vám tady nepovídáme a jsou to fakt věci, které jako fungují, když se prostě používají. No A hlavně, co se týká ještě vlastně doktora Scotta Johnsona, tak on vlastně čerpá ještě z celosvětového, jmenuje se to PubMed, a to je vlastně zdroj, kde můžete získat veškeré studie, jako lékařské studie, které se jako dělaly. To znamená, že když si vezmete nějaký typ problému, nemoci a tak dál, zadáte to tam, tak vám samozřejmě, je to většinou v angličtině, tak vám tam vyjedou opravdu studie, které se dělaly s esenciálníma olejema a máte tam jako výsledky na lékařský odborný úrovni a můžete si to přeložit už v AIčku nebo v překladači, ale je to i pro vás, kdo třeba jakoby hodně jdete do té hloubky a chcete ty odborné věci, anebo chcete i jenom pro toho vašeho klienta takovou jakoby tu záruku, že to, s čím pracujete, že opravdu jakoby bylo už hlouběji testováno. Takže doktor Scott Johnson nejenom, že vlastně on tam dává ty různé ingredience a píše tam, na co to bylo jako otestovaný, ať už to jsou slepý testy, ať už to jsou vlastně testy, kdy zkoumali, jaký daný olej má, třeba tam byla růže, co si pamatuju, byl hezký test měsíční, že ženy se měsíc mazaly růží, jaký to mělo dopad a tak dále. Takže pokud vás to víc zajímá, tak ho sledujte a dozvíte se tam jako takový hlubší informace.
Jinak ta paní doktorka Nietzsche, to je zase specialistka na anestezie, jo? To je prostě anestezioložka, takže se mi fakt jako líbí, že v každý v tom svém oboru potom, ne vlastně, ne, tohle to je vlastně na výživu, nebo teď jsem si to popletla. Jo, jo, to je Jo, vojenská to je lékařka na výživu to a je na na střevu na výživu, mikrobiom. OK, ale Ale pak jako tam byla ještě, anestezi asi taky třeba v životě už dělala zdenně, tak to jako zase to no, nebudeme zkazovat. ale já myslím, že snad jo, já myslím právě, že snad i jo, jako jo, no. Jo, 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 jo. takže není to jako fakt jako, myslím si, že ty jako lidi něco umí, ví a ty zkušenosti nám předávají a myslím si, že nám je fakt předávají hezky a myslím si, že můžeme trošičku si jako zkvalitnit ten život, jako pojďme si říct na rovinu, jo, prostě všichni stárneme, všichni tam musíme, ale záleží na tom, jak se prostě v těch 70 budeme cítit, aby jsme si to trošku jako užili v nějaký energii, v nějaký trošku vitalitě, aby jsme si jako trošku pamatovali, že teda jsme včera byli teda s tou kámoškou v tom divadle, jako jo, takže prostě, Zdeně jo, vypadá to jako velmi pozitivní konec vysílání, všichni tam musíme, bylo, je to takový zvláštní, nicméně buďme pozitivní, máme ty oleje, takže zůstaneme mladí, hlavně ano, při smyslech, což je jakoby nejdůležitější. a to je A ta pointa, jako to měla být ta pointa toho, jako jo, že jako to prostě, nevím, tak jak to chcete, že jo, já prostě tady chci být jako tak, abych si to vlastně ještě užívala, Zdeně, aby ty tady budeš, až to bude všechny štvát. Já si myslím, že to zvládneš. Jako. dobře, jako myslíš, že to je geneticky, jako jo? No, tomu úplně nevěřím. No, máme tam dvě ty roviny. Ne, musíme si trošku pomoct, že jo? A když Tak máme mojí čip, babičce je 100, nebo bude jí teďka v srpnu 100, takže já jsem si říkala, že jestli pojedu v těch volejích, tak třeba možná by mě to jako taky mohlo potkat, no. Ale tak ta nevím moje teda, umřela v 99, takže to jsme na tom podobně, takže myslím si, že vás tady těma takže tady webinářema budu strašit s tebou, my no vás to jsou tady těma vyhlídky teda. webinářema budeme otravovat ještě dlouho, jo? Takže pokud jako ještě tady s námi budete, jakože budete, pokud používáte oleje, tak si myslím, že si užijeme ještě spoustu legrace, jako jo. Jo, jo, píše tady Alenka Janíková s doterou tedy minimálně 100 let. Přesně tak, Přesně. Alenko. No, Přesně takže, tak. no a pokud byste prahli ještě po dalších informacích, než se teda ještě zeptáme na dotazy, tak vlastně na konferenci vyběhla možnost, že si vlastně můžete udělat takový certifikátek, který vlastně bude od dotery a je tady QR kód. Klidně si ho vyfoťte na mobil, protože já nevím, já jsem to třeba v e-shopu, já jsem to nenašla ještě na tom, na e-shopu, tam jsem to nikdy úplně jako nenašla. Tak No, tam, jako vyběhne to ve chvíli, kdy se přihlásíte do vašeho, do e-shopu a do vaší kanceláře, tak mně to tam teda dneska vyběhlo, jo, nevím, jestli když jdete po 6, jestli to tam zase vyběhne. jenom, že Já když to to někdo víceméně můžu vykřížkuje, zkusit. no zkus to, protože já mám pocit, že já jsem to pak vykřížkovala a už se mi to jako neukázalo. Nevadí, každopádně tohle si vyfoťte klidně, nebo nám napište, jestli to chcete. Každopádně my to možná na QR dáme vám to do skupiny. Je to teda, není to zdarma, ale je tady sleva nějakých 25%. Myslím si, že už jsme vám to taky do těch skupinek psali. Takže to stojí nějakých asi 44 euro, což mi Jo. jako nepřijde úplně jako nějaká raketa. Samozřejmě může to být buď pro teda zvídavé klienty, skvělý, ale pokud se tomu trošičku chcete jako pověnovat, tak si myslím, že je to zase skvělá věc a můžete si malinko rozšířit zase ještě znalosti a mít ten certifikát teda od té dotery. Jo, tak, no a teď konc je teda chvilku prostor, jestli máte teda nějaký dotazy ještě, nebo třeba nějaký aha moment, nebo jestli to ve vás trošičku jako zbudilo nějakou takovou jako touhu A jak třeba. jste na tom s vlákninou? No, to taky, no, samozřejmě. No, protože my budeme asi připravovat takovou výzvu, tak já to už jako jsem taková slepičí prdelka, taky moc dlouho jako nic nevydržím utajení. Zdeně tobě říct tajemství, No, ale to je jako... tak jako víš, jak, že jo, zase kdo je připraven, není překvapen, co si budeme povídat. Jo. Jako jo. Hm?
A já když tak ti předám slovo, já jdu jenom pustit pejska, on jde tady ke dveřím, tak je to Jo, zvořeno. tak chystáme pro vás takovou měsíční výzvu. Říkali jsme si, že bychom to dali na červenec, aby jsme si trošku zase něco udělali pro to naše tělo, takže bychom si dávali tam takový jakoby výzvy víc, co se týkají našeho fyzična a zároveň vlastně jak ty produkty začlenit do toho, aby jsme byli na konci léta nebo ideálně v průběhu léta trochu lehčí, a trochu lépe se nám nosily plavky, i když já to vidím letos na skafandr, ale naštěstí léto jako už jsem zažila na Bali a tady jako můžu u bazénu, tam mě nikdo nevidí. Ale spíš vám chceme vlastně doporučit, s kterýma produktama můžete trošku podpořit to trávení, takový to jakoby zdravý rozběhnutí toho spalování a k tomu to podpořit vlastně nějakýma fyzickýma aktivitama. Chceme to pojmout tak jako dosažitelný pro každýho, a nebudou tam žádný maratonský běhy nebo něco takového. My jako to máme taky zatím blbě, tak jako jsme trošku v plenkách v rámci pohybu, i když Zdenča samozřejmě jakoby, je na tom trochu lépe, ale chtěli bychom, abyste zase se naučili používat právě v těch určitých obdobích určitý produkty. Takže bude to na 30 dnů, kdo se budete chtít připojit, potom my vám to určitě včas pošlem. Řekneme vám třeba, s jakýma produktama budete pracovat, pokud byste si je během té výzvy chtěli využít a vlastně jakoby rovnou to vyzkoušet. A 30 dnů si tak nějak budeme ve vybrané facebookové skupině, instagramové skupině, ne, v WhatsAppové skupině, na potřetí, pardon, už se mi to podařilo, tak ono bude 8, že jo, takže, ale udělali bychom si tam takový program, kde bychom vám dávali fakt takový tipy. A chtěli bychom na začátek, abyste si udělali takový dotazníček, který vám sestavíme, abyste si tam upřímně sami sobě, nikam to nebudete dávat, sami sobě jste si odpověděli, jak jste na tom se spaním, jak jste na tom s trávením, s takovýma běžnýma věcma, který jako brutálně ovlivňují zase náš každodenní život. A potom ten stejný dotazníček si uděláte za těch 30 dnů, za ten měsíc a tam si zase odpovíte, jak se cítíte. A věřím tomu, že to bude mít opravdu jako vzrůstající tendence, že se vám všechno zlepší a že se budete cítit jako velmi dobře. Já jako 4. den tady jim vlákninu, jako vynechám podrobnosti, jo, ale je to fajn. Nejenom, že je to chutný, tak jako mělo to nějaký vedlejší efekty, ale to si řekneme až někdy, až to nebudeme nahrávat a nikam se to nebude pouštět. Ale opravdu jako i po 4 dnech cítím velkou změnu, takže nebojte se těch produktů a fakt do sebe investujte. Je to nejlepší, co můžete prostě pro sebe udělat, protože jako je fajn mít peníze, pokud to zdraví nefunguje, tak si je prostě člověk nemá jak užít. A potom se i hůř vydělávají samozřejmě, že jo, když se pořád marodí. A samozřejmě budete mít naši podporu, takže tam budeme cvičit taky se mnou a dělat různé lumpárny a budou tam taky nějaké soutěže, budete moci něco vyhrát na konci, takže já si myslím, že by to mohlo být i zábavné, takže si to užijeme trošku. Tak. Alenka píše, počkej, tady něco píše. Pustíte to se mnou? Alenko, ty tam budeš jako první v té skupině. A určitě budeme i rádi třeba za nějaký podněty, pokud byste chtěli řešit něco konkrétního, jo, jako pokud by vás trápilo nejvíc a teď jako fakt si to doplňte vy, tak napište, aby jsme to tam třeba začlenili. Samozřejmě se budeme snažit, aby to jako bylo takový povšechný na všechny takové ty věci obyčejný, běžný, takže jako spánek, trávení, mikrobiom, stres, prostě jako fakt to, co se jako každý den setkáváme, my tak nějak všichni s tím, mozková mlha, no. Jasně, no. Jo, takže Alenko, budeš tam jako první a já to úplně vidím, jak ty kroky, já úplně vidím, jak ty budeš vyhrávat v těch krokách, ty tam budeš s těma pejskama mít nejvíc kroků, protože ty je furt budeš venčit, takže vlastně to bude taková výzva, kup si svého psa, abyste každý měl spoustu kroků a byl jste prostě skvělý. Já mám teda dost velkýho psa, který tahne, takže já myslím, že to pojedu po prdeli půlku cesty, což mi nebude asi počítat ty kroky, ale
jako je to taky pohyb, no. Doufám tedy, že to bude tak trošku přiměřené věku. Určitě. Fakt to chceme udělat, aby to bylo jako každý podle sebe. Na druhou stranu, co se týká třeba kroků, tak prostě ty můžeš být podstatně na tom líp než já třeba, jo. Takže to zase jako, hele, já bych jako to vůbec nelimitovala nijak věkově. Naopak, jako jsem si jistá, že Zdenča mě tady předběhne jako ve spoustě silových věcí. A je to jenom o tom, aby jsme si trošku dali do těla, trošku jsme se hecli, aby jsme tak nějak jako prostě si to udělali veselější ten měsíc. Přesně. Takže dáme si nejde tam o nějaký výsledky. Ale dáme si i nějaký dýchací cviky, dáme si třeba i jako fakt nějaký protahovačky, jo, prostě uděláme to takový, jakože ten pohyb není jakoby jenom o tom dělat 20 klíků a jet kardio a zvedat 20-kilový činky, jo, prostě, takže je jako dobrý ten pohyb mít ráda trošku, jako jo, takže samozřejmě každýho baví něco jiného, ale jako nemusí se chodit úplně do extrému, jo, aby to fungovalo trošku pro to tělo. A každá malá změna tomu tělu vždycky něco jakoby přinese navíc. Takže pojedeme takový základ hezký, ale doplníme si to právě, podpoříme to, aby vás nebolely kolena, tak si tam dáme hezky dýblůčko a tak dál, aby jsme to hezky rozehřáli. Takže určitě vás naučíme i vlastně s čím to párovat a jak s tím pracovat. Takže tak. Děvčátka, nějaký dotaz ještě? Ale prosím tě, když říkáš, že jako po té vláknině není hlad, já zrovna moc nepotřebuju. Ty to máš, Ilonko, trošku jinak zase, jo? Tam to budeme možná, protože tam já řešíme... jsem ráda, když sežeru 2 žíce, veď. No, ty to máš jako, ty seš trošku v tomhle tom jako jinak, jo? To máš. A asi tu vlákninu taky potřebuju, že? No rozhodně ji potřebuješ, no. Ale tam to spolu potom probereme individuálně, protože Ilča řeší jako trošku potíže zase s tlustým střevem, takže to musíme trošku tam nastavit možná malinko jinak. Se žaludkem už tam mám znova. Nebo se žaludkem, no, a nějaký operace proběhly a to, jo. Jo, a to je zase, jo, tohle to je o tom, že vlastně je fajn, když vlastně se můžete s někým poradit a někdo vám vlastně fakt v tomhle tom pomůže, protože na tom internetu já, když to jako vidím, kolik tam běhá úplně jako nesmyslů, od lidí, kteří vlastně jako prodávají nějaký produkty, který vlastně a pak jako slyšíte o nich, jak ty lidi jako říkají, že to jsou nějaký pytliky a takový jako něco a vlastně ani neví vlastně, co vám jakoby jako doporučujou, jako jo. Tak je jako dobrý, že nás jako máte, jo, jsem vám chtěla říct. No. Zdeně víš, že samochvála smrdí, jo? Ještě, že to je online vysílání. Ale na druhou stranu, kdo tě prosím tebe tak pochválí jako sama sebe, jo? A to jsme zase u té sebelásky trošku, holky, tak jako... My vás milujeme. No, teď my vás taky, že jo? To je krásný, teď my se vždycky na vás úplně těšíme strašně. No. Jo, bude to dobrý, s Elčou si to proberem a to je ono, že vlastně kdo tam s náma jakoby půjde, tak my budeme to trošku řešit s váma i jako individuálně určitý věci, jako jo, takže zase vůbec toho nemusíte bát. A s Elčou s tou vlákninou to ještě proberem. A ne, že budete někdo hubenější než my se Zdenčou. No. Vás vyřadíme z programu. Na konci. Ne, ale určitě i doporučujeme. Fakt, jakoby, jestli třeba pak na začátku my vám to řekneme, ale jakoby i jakoby v rámci toho, jakoby neříkáme, že jako to bude nějaký jako super hubnoucí, ale jako ono rozběhnete vlastně ten mikrobiom a jsou věci, které potom jako jdou podstatně lépe, jo, takže je to jako o tom se cítit zdravěji. Mhm. A jako zdravěji, vitálněji. A potom, když fakt si porovnáte ten dotazník, tak fakt třeba zjistíte, že některé ty potíže vlastně jako nejsou, jo. Lymfa vám začne líp pracovat, jo, to jsou prostě, jako, jsou to, já nechci říct, že jsou banality, ale to tělo naše je opravdu strašně jakoby chytrý a je to totální fabrika, která prostě opravdu pracuje, maká a jako my, to tělo, my mu spíš jako méně pomáháme, než jako, spíš nepomáháme, než pomáháme, no a proto prostě ono potom dělá to, co dělá, že jo, no, prostě ho neposloucháme a pak to dopadá, jak to dopadá. Jasně, máte pravdu. Že? Akorát v každém případě každá ta
ten jednotlivec to musí se posoudit podle Sám. zdravotního stavu a Jasně, každý to má jinak, takže jasně. Vidím tam, že Alenka má za sebou nějaké pěkné stojánky. nevím, kde já jsem je vzala. No, A já děkuju ještě jednou. Kdybyste někdo chtěl stojánky, můj šikovný manžel vám je takhle vytiskne a budete mít krásný jako já si Alenka. myslím, že Janča má určitě jaký stojánek, Ilka má jaký stojánek, takže jako holky jedu. Budou i Jsme tady stojánky na ty normální stojánková velmoc. lahvičky. Ještě jednou, Ilčo? Jestli budou stojánky na ty normální lahvičky. Ale už asi vypnu to nahrávání, zapomněla. když tak jo, když tak. Alenka tam má vlastně má tam na ty normální lahvičky na 15, takže ten jsme taky dělali, když tak Zdenča potom může poslat. Ty to máš ale krásně naplněné. Podle abecedy. Hele, jako já si říkám, kdo má jakou úchylku, ty abecedu, já to jedu podle barvy zase, jo, takže moc pěkný. Ale je hezký. Já se v tom ještě nevyznám, víš, ještě fakt tápu, takže mě to abeceda spíš teď pomáhá. Jo, to je vtipný. A já to zase jedu podle vlastně, že mám ženský oddělení, pak mám peppermintový oddělení, pak mám ty směsi, podle barvy jsem to taky měla jednou, takže jako to je fakt vtipný, takže jsou 3 druhy, jak si srovnáváš oleje, no. No to je podle toho, jaký jsi autista prostě, no. Ale mě to baví to i rovnat a já třeba jsem přišla teďka ke Zdenče, nevím, kdy to bylo, a mezi tím, co Zdenča něco dělala, tak já jsem je tam všechny otočila, aby je měla u televize všechny jako dopředu tím nápisem. Tak jo, to vypadá dobře. Tak Kamča tady píše, já mám citrusy, pohyb, jídlo. Tak Kamčo, kdyby si chtěla se k nám samozřejmě připojit do programu, tak tě samozřejmě teď zveme. No holky, jsme moc rádi, že jsme se zase potkali takhle po nějaké době, že jsme vám předali nějaké informace z novinek a myslím, že je teďka jako už jenom si je koupit a začít je užívat, no. Tak jo. Počkám na důchod. Počkej na důchod, hlavně, aby ti nevyprodali jestli budeš chtít tu vlákninu a tak, takže Já vím. aby to bylo. Já už teda vypínám asi nahrávání. Jo.